Lámka si s váma hraje. To je radostí. Utíkej. Ahoj. Neskákej na mě. Elino. Ty moje Elino. Agi, ke mně. Agi, pojď. Tak je hodná. A sedni. Tak jsou hodný holky. Jste šikovný. A už nic nemám. Nemám už nic. Žádnou dobrotu už nemám. Všechno jste snědli. Nemám. Nemám. A jsou šikulky. Nemám, Jironku. Není už nic. Jsme to schamali. Schamali jsme to. Ty jedna. Ty zlobivko. Aguška. Aguška. Pojď. Je šikovná. Ano. Taky. Katrin, ano. Co je? Co mě honíte? Já už nic nemám. Nemám nic. Hele, nemám. Nemám, fakt ne. Ke mně. Tak je hodná. Tak a sedni. Hodný jsou, já fakt nemám už, holky. Já bych vám dal. Já vám pak přinesu, jo? Ale hodný jste byli. Hodný, ano. Hodný. Tak jdem. Dej pozor. Ano. Dej pozor. Podívej se. Honem, dej pozor. Podívej se. Pojď se pojď, kdo to přijel. Pojď se podívat. Dej pozor. No ty krásně stojí, ano. Tak pojď. Heškovna. Pojďte hamat, jo? Pojďte se na hamat. Tak pojďte. Tak jdem. Pojďte. Tak jsou šikovný. Jdeme. Pojď. Tak jdem. Jdeme. Šikovní jsou. Tak jdeme hamat. Pojďte. Tak. A vyčůr, jak kdo chce. Katrin, pojď. Už nebudete čůrat? Hej, Romku. Nic? Tak běžte.